Teď jsem si nedávno říkal na CZCčku, že si dám dokupy další vlastně balíček, co si koupím postupně. Ale přišel jsem na něco dosti zajímavého. A to je, že tady vidět můj balíček a tady jakýsi voucher na 3 měsíce HBO Go, jako dárek. Maximálně jeden kus na objednávku. A to jsem si všiml, že v podstatě skoro u všech věcí na CZCčku teďkom daný k tomu. Tak jsem si říkal, HBO Go to je něco z televizí, o to já nemám v žádném případě zájem ani nejmenší, takže že si to odsud odstraním. Nelze to odstranit, tak jsem si říkal, tady mi něco smrdí, tady mi něco hodně smrdí. A pak jsem se podíval, když se člověk rozklikne a dokliká si k tomu, tady jsou proto pravidla. A v 4. sekci osobní údaje jsem se dozvěděl zajímavé věci. Soutěží si těma voucherama se soutěží, aby to člověk... To je jenom šance něco, na to něco vyhrát. Soutěžící uděluje podle zákona číslo blablabla o ochraně osobních údajů, který dal jen zákon svůj, souhlas se zpracováním osobních údajů jim nahlášených v rámci soutěže za účelem předání výhry. To je ještě v pořádku, to ještě chápu. Či jiných otázek spojených se soutěží za účelem Tady to je ještě v pořádku, ale to další. A za účelem informování o dalších marketingových akcích vyhlašovatele, jakož i nabízení produktu vyhlašovatele a zasílání obchodních sdělení prostřednictvím elektronických prostředků. Jsou tady ty další keci. Soutěžící má právo svůj souhlas se zpracováním osobních údajů odvolat písemnou žádostí doručenou na adresu sídla vyhlašovatele. Jinými slovy, člověk, co tady tohoto má, nemá nejmenší podětí, že zároveň tím udává souhlas s tím, že mu bude spamován. Tady to je v podstatě se jedná podle mě o podvod, protože jednak to není uživateli nějak zřečeno, jednak je to zadáno tak stupidně, že uživatel ani neví, že se má následně že se má od toho následně odvolat, nebo že má tu možnost, nebo že k tomu vůbec, že taková situace vůbec nastala. Takže to je asi tady to, co tady mám, asi nekoupím, protože to mi přijde jako nemám zájem o to být spamovaný, ale tohle to je úžasný. To je v podstatě Evropská unie zavedla GDPR pravidla a tady tohle to je způsob, jakým je se někdo snaží obejít a přijde mi to jako hodně stupidní způsob. Problém je, že normálního člověka nenapadne, že si to má ještě rozkliknout a že je tam takovýhle podvrh. Tohle to zdarma to není. Má to cenu, má to hodně vysokou cenu a to je cena soukromí. Takže CZCčka momentálně dokávají tady tenhle podvod neustane, tak bych doporučoval nekupovat. Ach jo. Takhle, jsi na tom klikl do prčic. Jo, ještě teď mě napadla taková zajímavá věc, že abych to nebylo tak vykousnutý, jak oni dělávají věci. Tady to je čtvrtej, tady tohle to je zbytek, aby bylo vidět, že je to vážně od toho. V případě, že by to pak dodatečně někdo změnil, abych nebyl za karténa. Takže jako... jak funguje jednočná časokosy toho ikona, vždy to blablabla, pokud by je obchodná chvíplější, blablabla. Ustanovení. Snad najdu tyho, HBO. Na 2 měsíce jako dárek. Tady jsou proto kompletní pravidla pro akcie na časokosy dvojku. Tady to je to, že je toto z HBO, takže je to ohledně toho. Jenom abych to předně se to mě tady jen takhle vyseklý, tak abych nedělal věci jako oni. A měl to jenom tady zobrazeně, abych ukázal, že to k tomu vážně náleží. Tak.